po dvou letech vracíme do Mercedesu Ostrava CLA45S AMG. Tady je, už tu na nás čeká. Tam ten zelený. Prostě to líknem, je to tak? Dneska budeme vyzvedávat to nejsilnější auto, které jsem kdy v životě měl. No, a to mě zajímá, co na to řeknete vy. Já mám na to vytříbený ten, že jo? To klidně už můžeš stačit, protože ochutnávka. Jsem to zapal právě. Ochutnávka. Co se na to řekne? Protože pan Kovač je specialista na monstry, takže dobrou chuť. Jo. Ale na to, že bez cukru ta chutná docela sladce teda. No a... Možná je sladší ještě. To si nemyslím. Ale za mě je to právě lepší než originál. Jakože originál je boží, originál je originál, ale já jsem se navykl na ten Zero Sugar nový. Ale mě chutná ten Nitro taky jako. No když jsme u toho, ještě než teda začneme se bavit o novém autě, tak mě zajímá, co říkáte na sezonu Luise a na jeho přestup. Jo, já osobně jsem toho názoru, že tak jak u každého jiného sportu, i tady velkou roli hraje hlava. Vidíte, to je dobrý point a jsem rád, že to říkáte, protože mě to docela zajímalo, to, co jste řekl. A vy to máte vyzkoušené, tak jestli mi to řeknete ještě jednou. Jo, tady podle mě, když ten Max jako sedá do toho auta s tím, že je nejlepší a má nejrychlejší auto, tak má už na té startovní čáře daleko větší náskok před těma ostatníma, než třeba ten Hamilton, který je přesvědčený, že to auto je špatný. Takže si myslíte, že jako velkou roli toho hraje to, že on má v hlavě nastavené, že ti konstruktoři to auto udělali jako hůř? Jo. No a vy máte takovou zkušenost, co jste mi říkal? No jasně, tak já díky tomu, že moje děti sportují, tak když je potřeba posunout toho závodníka tak, aby se nemohl na nic vymlouvat hlavně, že jo? Tak je potřeba ho přesvědčit, že má ten nejlepší vercek, jaký může mít. Takže když tomu závodníkovi, který doteďka jezdil na nějaké lodi a snažíte se ho někam posunout a podobně, tak mu koupíte novou loď, koupíte mu nový špagátky, novou plachtu, všechno nový a teď mu to všechno povysvětlujete, tak on zaprvé z toho má radost, že má něco novýho. Jasně. A teď už na té startovní čáře ví, že vlastně vymlouvat se na to, že mu to nejede, je blbost. Jo, protože ta technologie je jakoby dál. Protože prostě má to nejnovější mezi těma ostatníma. A myslíte si, že Luis udělal ten krok, protože si myslí, že v tom Ferrari ta technologie bude lepší? To těžko mu vidět do hlavy. Já si myslím, že ho dobře zaplatili. To zaprvé. A za druhé si myslím, že jim uvěřil, že oni s tím něco budou dělat. Já si myslím, že každý chvilku tahá pilku v každém sportu. A Mercedes za to tahal jako desetiletí. No ale to mi vysvětlete. Já to právě, mi to přijde jako takové zvláštní a nevím, jestli to třeba není jako politika v té formuli, že prostě Luis už byl moc dlouho na vrcholu, tak prostě já nevím. Nevíme, co se tam děje v zákulisí. Nevíme. Takže jestli prostě třeba jako neřekli OK, tak teďka musíme tady najít novou hvězdu, která bude vyhrávat a vy prostě musíte být takhle, protože se v tom prostě točí 100 miliony nebo... Já jsem toho názoru, že ten sport je atraktivní pro ty diváky, to znamená pro ty recenzenty, reklamu a všechno možný, že je nejatraktivnější, když se to tam střídá. Jestliže se tam neustále točí jedna značka, teď se bavím o Mercedesu a o jednom pilotovi, že jo? A teď se tam zase točí jenom ten Red Bull s jedním pilotem. Takže to moc jako zajímavý a atraktivní není. Ale proto tu dneska nejsme. Jsme tady proto, že vy jste mě trošku ukecal, nebo tak de facto už končili jakoby CLAčko a uvažovali jsme, co dál. Já jsem vám sám říkal, že nevím, co dál, protože ta modelová řada je velká, ale já jsem upřímně s tím CLAčkem byl tak brutálně spokojený. Byť to není nejvyšší řada, CLAčko je pořád, dejme tomu, nižší jakoby řada vaše, tak... Pro nás je to ta začátečnická, ano. Tak pro mě to bylo nejoblíbenější auto zatím z těch všech, co jsem mohl jako užívat. Samozřejmě C63 V8 je boží, ale už je to prostě těžkopadnější auto a mě to CLAčko brutálně bavilo v tom, že to je relativně dosažitelné auto, za mě skvěle funkční auto a je to praktické. Co si budeme, ten vzhled toho, jak jste to nasetapoval, je brutální. My jsme to teďka točili venku v minulém videu, kdy stojí lesklé auto stříbrné a vedle toho ten mat a to se nedá srovnat absolutně. To jsem rád, že jsem vás tehdy přesvědčil, jako že to uděláme jinak tu barvu, než... Já jsem říkal, že jsme podobná krevní skupina a že si nechám rád poradit. Ale taky jsem říkal v tom minulém videu, že já jsem vám volal, protože jsme se o tom bavili, co dál, a že jsem vám volal s tím, že si to celáčko nechám, protože reálně to je první auto
za tu celou naši spolupráci, u kterého jsem byl rozhodnutý, že klidně to prodloužíme, takže si ho nechal. Já jsem rád, že jsem našel něco, co vás aspoň trošku jako začalo zajímat. No hlavně je to úplně něco jiného a podle mě absolutně nečekáte, že já budu mít něco takového. A to mě možná i nadchlo, protože jsme do toho šli. A ano, tam bylo samozřejmě víc aspektů, ale já jsem toho názoru, že zůstat do jednoho auta je škoda, obzvláště když ta naše modelová paleta je tak široká, jak je. To je pravda. Samozřejmě ten, stejně tak, jak je široká ta paleta, tak je široký ten rozpočet, jo. Ale tady se mě líbil ten styl toho auta a taky jsem bez vás, jo, vybral to auto. To byla hodně rychlo akce, to bylo takové to, líbí se vám to, musíme to rychle zarezervovat, takže mě úplně začalo šrotovat, teď jsem začal přemýšlet, dívat se a bál jsem se toho, bojím se toho, ale je to nová technologie, dokonce jsem se díval, že to je převzaté z F1, proto jsem na to i trošičku narážel. Já nechci předbíhat, já jsem tomu dal pracovní název už, panu Kovačovi se líbí, ale já to otestuju, já jsem zvědav, jestli to tak bude. Já jsem tabulky nestudoval, protože si myslím, že tabulky jsou jedna věc. Ale výkonnostně je to jinde než to auto. No. Je to jinde, je to víc. A já jsem tomu dal pracovní název Lambo Killer. Jo. Takže uvidíme, jestli to fakt Lambo Killer bude. Nevím, co od toho čekat. Upřímně se toho bojím. Bojím se té váhy, bojím se té karoserie, která už je dospělácka podle mě. Trošičku doufám, že Neočan nebude naražet díky té karoserii na nějaké věci. Ale já si myslím, že ten poměr mezi tím, jako, že jsme se bavili, jestli to je slípr, není to slípr, že to je na tom autě nejvíc sexy. Jo, myslím si, že když někomu dáte jako na prdel, tak z toho bude vlastně v prdeli, že ho pojelo takové auto. Jo. Myslím, že to bude Lambo, že ho pojedu. Fakt se na to zvědaví. A jestli to nedá, tak je mi to jedno, protože pro mě to prostě Lambo Killer je. Měli jsme na výběr tři typy. Bylo tam to stříbrné s tím polepem přes celý bok, pak bylo to černé a pak bylo ještě jedno stříbrné, myslím, že? Takový šedý. Nebo šedé. Ta šedá Alpine, no. A šli jsme variantou Black on Black, což si myslím, že k Mercedesu se jako brutálně hodí. A je to vlastně, samozřejmě bude to znít hrozně, je to jenom 2 litr, ale je to nejsilnější 2 litr na světě. Přesně. Takže si vezmeme Monster a jdem sypat? Můžem. Tak jdem. My jsme už na cestě, teda se kouknu na to nové auto, ale tady je to úplně celé nové. Museli jsme, ano. Co se tady stalo? Protože to je úplně celé nové, to se kompletně celé předělalo. To se celé předělávalo, protože jsme museli přejít na nový korporátní vzhled, kterému se říká Modern Luxury. Mm-hmm. Takže jsme vyměnili nábytek, vymalovali, udělali jsme bar, udělali jsme nějaký kanceláře. Je tady máte i kuchyň takhle, jo? Mm-hmm. To je takový venkovní bar, no. Stage, jo. Aby to působilo jinak. Víc komorněji, méně industriálně a luxusněji. No, mně se strašně líbilo, já jsem tu byl s CLAčkem na brzdy, tuším. No. A kolega, já jsem přišel za ním, on si vzal nové počítač do ruky, ano. Donesl si ho sem, sedli jsme si tady, jo. A všechno jsme vyřešili takhle. Tady třeba ten venkovní přístřešek by měl sloužit k tomu, aby když je vhodný počasí, to třeba mohl udělat i venku rovnou u toho auta, jo, aby ten zákazník byl obsloužen. Ta logika je, že ten zákazník se má cítit jako středobod. Mm-hmm. Proto my s tím počítačem jdeme za ním a ne ten zákazník k tomu počítači. Jo. Chápu. Takže klidně i ven. Proto tam je ten přístřešek a nějaké osvětlení, aby ten zákazník vlastně, pokud spěchá, no, tak to mohl vyřešit rovnou toho auta. Ale vypadá to tu mega pěkně, jakože fakt je to super. Těch stolů vidím, že to je víc, je tam jsou ještě další. No já osobně si nejvíc cením právě té předávací místnosti, kde my jsme to předtím měli otevřený. Uh-huh. A řekněme, že to nepůsobilo tak komorně. Teďka při té přestavbě jsem se snažil o to, aby to působilo co nejvíc komorně. Uh-huh. Takže teď uvidíte, že přijdeme někam, kde přestože to je otevřený prostor, se můžeme zavřít, nikdo nás u toho nebude rušit. Ale je furt na to samém místě tam zároveň. A ten zážitek je jako jenom váš. Ta modrá je moc krásná, tady ta. A to je třeba to nový CLS. No? Ale my jsme viděli venku CLAčko. Ta barva je taková zajímavá na tom, že? Mm-hmm. Bych si to asi úplně nedal. A to upřímně mi na to auto vůbec jako nesedlo. To je ta... Já už jsem to budal... Ano. Dobrý den.
Já už jsem tomu dal pracovní název, tamtom autu. No. Baby Shark. Baby Shark. Já se přiznám, že nejsem moc velký fanda toho, té barvy. Ačko ve žluté barvě je brutální. Ano. CLAčko ve žluté barvě mi připomíná New Yorkský taxík. CLAčko je taxík, no. S těma novýma standardama teďka máme tady takový pěkný vzorničky, kde tady jsou třeba ty usedlejší barvy, ale máme tady i to dvoubarevné lakování, které si potom jako můžete vybrat a představit. A tím dávají si to zákazníci takovéhle barvy? Ono nejde ty dvoubarevné objednávat na všechny modely, ale v drtě je většině tam, kde to možný je, tak si to objednávají, přestože ten příplatek je třeba 500, 600, 800 a podobně za ty barvy. Dvoubarevný. Protože tím se na tom luxusním autu jako odliší. No a tady máme ty žlutý třeba, že? Ano. Green Hell Magno. To je asi podle mě hodně oblíbená barva na těch agresivnějších autech, ne? Teď jsem zrovna ukazoval na YouTube tu reklamu, jak jsem říkal, že jsem se díval na nějaký reklamy s tím Šumím. Mm-hmm. Tak je zrovna ne s ním, ale je reklama... Myslím si, že zrovna s Hamiltonem jede v tom zeleným GTčku po tom Nürburgringu. Tady na tu barvu vlastně. No, reklama na tu barvu. Mm-hmm. V tom pralese. Jakože ta se mi líbí brutálně. No. Kužičky. Ale musím říct, že to je dobře vymyšlené, protože ten člověk si může krásně fakt tady porovnat ty věci. To je super. A já jsem třeba ani nevěděl, že ta škála je tak velká. Já jsem chtěl říct, kdyby ty zákazníci měli tolik fantazie, co je tady ten vzorník, tak je to v pohodě, ale většinou jako to končí na této a tím jsme skončili. Že prostě Mercedes dokáže prodat to, že si sednu do toho auta, vidím ho zvenku hezké a zevnitř se úplně zamilovaný do toho místa, ve kterém trávím extrémně moc času. O tom to je, protože když přijdu k tomu autu, tak se mě musí líbit, že jo, to auto zvenku, ale ten čas trávím vevnitř. To je úplně stejný názor, jaký mám já. Tam mimochodem teda nový model GT. Aha, má kratší kapotu, nebo se mi to zdá? Tak to je nový model, takže oni ho jako předělali dost. Mm-hmm. A přijde mi to takový drobeček úplně. Mně připadá kompaktnější. Ano. No? Ano, ano. To je zajímavé. Teď mě daleko víc připomíná, on byl tady tento model, že on na rozdíl od toho SLS, co bylo před ním, tak tento model od AMG je vlastně zaměřený na zákazníky 911. A teď mě daleko víc připomíná tu 911, než kdy předtím, že? Pravda. Tohle mi přijde takové, jako je to fajn, vypadá to krásně, bude to rozhodně podle mě fungovat. Já si myslím, že v té černé barvě možná moc usedlí, jo? Já bych taky asi to... To je pravda. Já bych to trošku pozvedl. No. Kdyby to bylo v té zeleném nebo v něčem takovém, tak by to bylo tak podle mě... Tak nemusí být všechny v zelené, jo? Máme i jiný barvy. Ne, je to zelená. Ta zelená je dobrá. Ale uměl bych si s tím pohrát víc. Tak jako... Hlavně ne Baby Shark. Baby Shark určitě ne. Pojďte. Tak děkuju moc krát. Na fotkách to nevypadalo tak hezky. Na fotkách, ještě to nech tak, Jiříčku, na fotkách jsem z toho zadku byl upřímně trošku zklamaný a teď jsem z něho velmi překvapený. Hele, ale ta linie je jako do toho předního blatníku, co? Jak tam jde pěkně to kolo? Vypadá tak rozkročeně, jako, co? Ty kola jsou brutál na tom. A ty tam byli v té specce, nebo to jste tam... Ne, ty tam byli. Ty tam byli. Mm-hmm. Jakože fakt to vypadá, já jsem viděl ty kola a já jsem vám hned psal, jenom zprava, ty kola. Takže jako... Ty tomu dodávají podle mě brutální šmrnc. Já si myslím, že budete brutálně překvapení, protože říkám, tenhle typ karoserie jsem v životě neměl. Marianovi jsem se smál, že má takové auto. On má vždycky samolepku Wagon Mafia. Tak jsem se vždycky smál. A to je pěkný jako. Tak jsem se vždycky jako smál. Ale teď už je vám to možná jasné, protože jsme šli poprvé v historii a je to i vlastně poprvé moje takové auto s karoserií kombi a je to... C63 S AMG.
poses je to brutální. To je úplně o ničem jiném, no, než v tom celáčku. Budu mít pluzu na oči. Jsem ti koupil, ne? Jsem ti koupil kvítko. Garet. A ten, to turbo tady vlastně, ono i poháněné elektřinou, že? Přesně tak, přesně tak. To je husté. To je takové novodobé ALS, bych řekl. Takže to takový vykvět moderní technologie, co vlastně všechno umí. Jak AMG motor klasický z Afflutterbachu s jmenovkou. Jo. To je vlastně člověk, který ten montoval ten motor, montoval, že? Montoval, přesně tak. Aha. Tam se dělají pouze motory. Auto nebylo z Afflutterbachu, tam se dělají pouze ty GTR, GTR Pro a podobně. Fakt? Takže pouze motor vlastně. Mhm. Takže tam se smontuje, potom se veze někam. Přesně tak, do té továrny, kde se dělá C-čko, vlastně se dělalo v Německu, kombík. Sedan by se dělal v Africe. Takže fakt? Ano, sedany se dělají v Africe. Takže jakoby to je rozdělené, že ty typy se dělají v každé jiné. Přesně tak, přesně tak. Okay. Není to u všech tříd, ale třeba C-čko se dělá vlastně sedan v Africe, v East London. Mhm. A kombík se dělá v Německu. Takže tam převaží potom ty motory, které ručně vlastně montují v Afflutterbachu. A možná se tam, možná to vlastně nebudete vědět, ale jakoby proč to tak je, že kombík se dělá tam, sedan se dělá tam. Myslím, že to je spíš asi nějak rozděleno, co se týče vývozu a podobně. Uh-huh. Že kombíky se už spíš prodávají jenom v Evropě. Jo. Takže nějaké logistické věci. Okay. SUVčka okay. se zase nejvíc prodávají v Americe, ve státech, takže vlastně vyrábíme je v Tuscalozii, jak uh-huh. GL, GLS. To znamená, je to jakoby statisticky nějak. Myslím si určitě, že oni to takhle mají logisticky uh-huh. vyřešeno, zbytečně neřeší tu dopravu, vlastně to stejné elektrické EQS, EQR nejvíce prodává ve státech, takže se tam jí dělá. Super. Ale celkově ty kombíky už nemají tu prodejnost takovou, že válcou ty SUVčka dost. Fakt? Že. Jakože člověk radši, že by si vzal kombi, tak se radši vezme vám SUV, přesně tak. OK. A ono tady je obrovskou výhodou asi i to, že ta baterka je posazena vzadu skrze rozložení váhy, že? Přesně tak. Jsem se díval na některé recenze. A právě tam strašně vychvalovali, že to rozložení váhy tady u toho C-čka, díky tomu kombíku a jak je to celé uspůsobené, tak je to takřka 50 na 50. Tak ono je vlastně položené na té zadní nápravě, mm-hmm. že tam ta váha je ideální. No já jsem byl vůči tomu trošku skeptický, nebudu lhat, ale zase si říkám, že nemůže člověk zakrnět jak dinosaurus, ale musí se učit nové věci. A proto si myslím, že tohle by mohla být dobrá volba. Určitě. Protože je to nová technologie. Není to jenom elektro, není to jenom motor, je to spojení dvou světů a myslím si, že by to mohlo fungovat. Já jsem se ptal i právě na recenze různých jezdců, protože třeba Adam Lacko vlastně jezdí pro AMG v Praze a ten, já jsem říkal, je to dobré auto, protože on ho měl zrovna jednou u nás ve Frenštátě a on říkal, že je to brutální. Že jakože to auto je skvěle daily, skvělý sporták a prostě funguje to úplně skvěle. Tady jsem na to zvědavý. No vlastně oficiálně to je plug-in hybrid, ale nesplňuje to teda emise, takže nemůžete na to mít elektrické značky. Uh-huh. Tam je do 50 gramů vlastně a tady to má nějakých 158. Takže téměř třikrát to překračuje emise vlastně hybridu. Jsem zvědavý, jsem tam dal pracovní název Lambo Killer. Tak uvidíme, jestli to tak bude. Jsem na to zvědavý, protože to je vlastně kolik 680, 700 koní? To je vlastně 500 kW. 350 kW má čistě ten AMG motor plus nějakých 150 kW. A přes 1000 krouťák, 1050 myslím něco takového. A maximálka tam je 270 km. Aha, tak to je zajímavé, protože jsme se o tom bavili po cestě s klukama. Já jsem se díval na nějakého recenzenta na Slovensku a ten říkal, že to má přes 300. Můžeme se kouknout do malého techničáku, ale myslím si, že tady je 270. Aha, okay. Což je i tak výhoda, protože my máme třeba EQS, EQE limuziny a ty mají většinou omezovače třeba na 210 už. Takže bohužel tu elektriku poměrně dost omezují, protože to je vlastně jediné, co tu elektriku může omezit. Samozřejmě, kdo by jezdil 210, že? Ale tak v Německu. Právě, se zajde tady za hranice do Německa. Jdem si nastartovat. Pokud to chápu správně, tak neuslyšíme nic do té doby, dokud vy neotočíte kolečkem na Sport Plus. Přesně tak, anebo bychom se museli sešlapnout pedál plynu, aby nám startoval ten AMG motor, ale to tady zkoušet nebudeme. A máme vlastně nastartován. Mě bavilo u CLAčka i UAčka, že tam byl ten emotion start. Mm-hmm. To tady nejde. To tady nejde. Tady je. Co i když budu mít vlastně pedál k sobě, vždycky se mnou startuje jako veřadě ten elektrický motor. Takže teď máme vlastně nastartováno, svítí nám tady ready. Mm-hmm. A teďka, když potočíte kolečkem, tak... Přesně tak, přesně tak. To už je lepší. Vidím tam funkci EL, to znamená... Čistě na elektrii. Jenom čistě elektrii. Ale ten dojezd je třeba těch 15 km, takže jasné. To moc daleko byste nejde. Tak ono,
de facto, když vám to řeknu jako úplně laicky, tak ta baterka je tu vyloženě, jak kdybyste měli v kufru nitrolahev a používali ji na určitý moment, než vám dojde. Takže spíš je to takový jako moderní nitro. Užívá to nějakých 150 kW, což je za mě velice slušné. Mm-hmm. Tak já jsem si četl, že ono to využívá technologii F1 vlastně. Přesně tak. No jsem na to zvědavý, tak pojďme ven. Kde je z toho strach? V té místnosti to tak nevypadalo, kámo. To jak to vyjelo ven? Je to široké. Tak klasicky jsme tady zabili půl dne, ale nám to jinak nejde. My si vždycky totiž bavíme o tolika zajímavostech a zkušenostech a věcech. Taky toho proberu strašně moc. No, stejně to nestačí. To je pravda. Takže doufám, že se uvidíme v nějakém dalším videu ještě. Asi jo. Jo? No, ne, něco. Až to zajedem? Třeba. Tak jo, něco budu se těšit. Každopádně moc vám děkuju. A vážím si toho, že jste mi před, myslím, že 9 let to je asi, že? Já jsem si myslel, že 10, ale já jsem to úplně přesně nestudoval. Je to jedno. Jestli vážím toho, že ta spolupráce je jako dlouhodobá, že to není prostě na měsíc, na rok a tak, ale že už spolu jsme tak spjatí, prostě, že už to funguje. Ano, už je to dlouhodobá spolupráce. Trošičku. Těch 10 let už bude fakt jako hodně. Se to hrabe, jsou i další vztahy. To je pravda, já jsem za to mega vděčný. Jsem zvědav, jestli jste mě posunul fakt o takový obrovský skok, protože zatím každého, co jsem se ptal, no jsem se s ním bavil, tak říkal, že jo, CLAčko, dobré, ale tady se bojíme jako... Za mě jo. Taky hlavně pro mě má váš názor velkou váhu. Děkuji. Děkuji moc krát. Takže šťastný kilometry. Děkuji. A hodně zážit. Děkuji. No my jdeme zajíždět. Víkend je před náma. 1500 km je před náma a potom zjistíme, co je v tomhle Lambo Killeru a jestli je to opravdu. A jestli jo, tak vám nachystáme s panem Kováčem merch. A natočíme s ním s panem Kováčem promo na Lambo Killer merch. Máte se na co těšit? No. Tak jo, mějte se hezky. Zatím, čau. And I can make you wanna stay.